Bunkr Přáslavice je jedním z mála plně odtajněných telekomunikačních objektů z období studené války. Se svou plochou 10 000 metrů čtverečních je také jedním z největších, tedy z těch, o kterých něco víme. Už při vstupu do objektu, který je umístěn netypicky ve svahu, si na chodbách a schodech uvědomíte, jak obrovský objekt to je. Objekt je tedy ve svahu. To se projevuje tím, že do něj z povrchu vstoupíte, sestoupáte 4 podzemní patra a vyjdete bočním vchodem opět na povrchu. Ale zůstaňme uvnitř. V horních patrech je technické zázemí objektu. Mimochodem, to, co teď vidíte, tomu se na historických zámcích říká enfiláda a jde o velmi efektní postavení dveří mezi jednotlivými komnatami v jedné ose. V Přáslavicích se zámeckými komnatami evidentně inspirovali a tak mají enfiládu i v přísně tajném telekomunikačním objektu. Cesta k výstavbě bunkru začala už na počátku 60. let, kdy si americká armáda začala budovat přísně tajnou a stejně přísně chráněnou komunikační síť pro případ jaderné války. O tom, co si Američané budují, že to bude síť, která vydrží i konec světa tak, jak ho známe, se pochopitelně dozvěděli i Sověti. No a sovětští generálové chtěli taky takovou síť. Bunkr v Přáslavicích má celkem 6 podlaží a našli byste ho na úbočí svahu u silnice z Přáslavic na Mrsklesi. Je vybaven veškerou potřebnou technikou, filtroventilací, vlastním zdrojem elektřiny a v autonomním režimu bez kontaktu s okolím by vydržel fungovat celkem 10 dní. Přáslavický bunkr je vlastně obrovská telefonní ústředna. Jeho technologie je z první poloviny 70. let. Samotná stavba začala v roce 1968 a hotovo bylo v roce 1976. Přestože od odchodu posledních vojáků uplynulo víc než 20 let, část technologie se tu zachovala a nejmladší generaci tak můžeme ukázat, jak se kdysi telefonovalo. Takhle. Slyšel jsem totiž, že nejmladší generace při spatření analogového číselníku hledí jako objekt zájmu hokejisty. Otevřený prostor v těchto místnostech s pozůstatky technologie byl ovšem původně zcela zaplněný. Přáslavický bunkr je jedním ze 7 takových objektů na našem území. Soudruzi měli ošetřenu i možnost, kdyby nějaký špion tajný kabel našel, naříznul a chtěl odposlouchávat, což by u analogového spojení mimochodem nebyl žádný problém. Pro tyto případy byl v bužírce kromě kabelů i volný prostor, do kterého byl nahuštěný vzduch a na koncích kabelu se tlak kontroloval. Kdyby chtěl nějaký špion poslouchat, musel by kabel nejprve naříznout. Tím by v kabelu poklesl tlak, rozsvítila by se kontrolka a odposlouchávání by bylo prozrazeno. Přáslavické zařízení bylo tedy na rozdíl od běžných telefonních ústředen vybaveno i pumpami, které vháněly do kabelu vzduch, a také čidly. Toto je například čidlo z nojemského typu. Případného narušitele by prozradilo, že okurky přestaly bublat. Základní potřebou, kromě zajištění životních podmínek pro posádku bunkru, je u telekomunikačního zařízení zajištění elektřiny. A tak je tu i obrovská akumulátorovna, srovnatelná snad jen s tou, kterou mají v jaderné elektrárně v Dukovanech. Podstatnou část objektu zabírá i elektrorozvodna.
Povězme si i něco o účelu tohoto zařízení. Jde o zesilovací stanici. Analogový signál přenášený metalickým vedením totiž s rostoucí vzdáleností slábne. No a Přáslavická stanice byla součástí kabelového spojení Moskvy s Berlínem. Jde tak o jedno ze zařízení, bez kterého by se Moskva s Berlínem nedomluvila. S ohledem na tehdejší rozložení sil v Evropě by spíš bez něj Moskva Berlínu nedomluvila. Pokud vás zaujalo, že ručičky nejsou zcela stabilní, jak tomu bývá u elektřiny dodávané z veřejné sítě, pak vězte, že na závěr této reportáže mám pro vás jednu fešáčtinu s kmitáním těchto ručiček přímo spojenou. Konec hlavního účelu Přáslavického bunkru přišel s pádem železné opony a s rozpadem bolševického bloku. V roce 1991 opouštějí vojenský újezd Libavá sovětská vojska. No a o 10 let později opouštějí vojáci i tento bunkr. V roce 2010 získává objekt do vlastnictví soukromá společnost. Zde je mimochodem doklad pravdivosti komunistického hesla, že kdo chvíli stál, již stojí opodál. A heslo podle všeho vzniklo podle zemědělce. V posledních letech se v části podzemních prostor pěstují rostliny v hydroponii a pěstují ryby. Plně odtajněn byl objekt Přáslavice až v roce 2016. A zde jsme opět u té enfilády. A tady vlastně dá se říci taky. Ale pojďme k té slíbené fešáčtině. Diesel agregátů jsem v různých podzemních krytech už několik viděl. Ale nikdy tak velké a výkonné a především nikdy v chodu. Tak dokud vám před tím rachotem ještě mohu něco říct. Jsou tu dva šestiválce o objemu 300 litrů každý a každý z nich dokáže dodat 750 kV ampér.